Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme další, již pátý sneak na další aktualizaci v Clash Royale. Tak, dneska tady přibydou teda z těch šesti nových karet, tři nové karty, všechny jsou to teda legendary karty, takže paráda, e, samozřejmě žádnou z nich asi nezískám, ale jdeme na to. První z nich je teda Miner, který ho můžete získat z arény 6. Stojí teda pouze tři elíky, stejně tak jako Ice Wizard a Princezna. Jeho život ani jeho damage není nějaká úplně vysoká, ale umí úplně neskutečnou věc, protože jak můžete vidět, tak se dá posílat kdekoliv po mapě a on se vlastně, je to teda Miner, takže se v podzemí prokope a najednou se prostě objeví u budovy sice něco tý teda ubere, takže pokud nechcete nosit fireballku a chcete nějaký bojovníka, tak si můžete vzít tohle, takže super. Potom druhá je tady Lava Hounda, kterou můžete samozřejmě znát z Kleška, ta stojí 7 elíků, takže první legendary karta dražší než 3 elíky. A ta je opravdu, je to takový, řekněme, vzdušný golem. Je to opravdu strašně silný, samozřejmě, když se rozprskne, jsou tady takový ty uh, Lava Papy, který mají taky nějakou tu menší damage, tak zajímavý. No a poslední a snad nejzajímavější věc je Sparky, což je vlastně, uh, toho můžete získat uh, z Areny 6, od Areny 6, stojí to 6 elíků a má to úplně neuvěřitelnou damage. Tady můžete vidět, a tak, že láva jde první, zatím byl hozený ten Sparky a teď se dívejte, jedna rána, řekněme z té pojízdné Tesly, jo, a ubere to půlku života té towerce. To je tak neskutečná damage, já vám říkám, že kdyby tohle šlo teďka proti mně, tak budu tak hotový, že ani nevím, co tam dát. Je to teda splash damage, takže pokud tam hodíte barbary, tak je máte po jedné ráně snad mrtvý. Ale nefunguje to na vzduch, takže samozřejmě stačí milion hrda, pokud týpek nemá šípy a je v řiti. Ale pokud má šípy, tak jste v řiti vy a bitva pro vás končí. Teď si tady ještě teda přehrajeme rychle takový replay, kde vlastně můžete vidět i karty, uh, karty ty nový. A potom teda samozřejmě ještě ty legendary karty. Takže zajímavé legendary karty tady, jak uh, nechci říct, na sráno. Ale prostě samozřejmě, já jsem strašně rád vůbec za toho Ice Wizarda. Já jsem zvědavý, jak to týpci budou, nebo jak to vy všichni, všichni ostatní budete sbírat, protože už je skoro zázrak, když někdo má Ice Wizarda a princeznu dohromady. Jo? Takže teďka tady máte další tři legendary karty. No, každopádně, tohle by bylo pro tento zase kratší sneak peek, všechno. Já si nejsem jistý, ale možná už to je jeden z posledních sneak peeků, nebo úplně poslední. A jak říkám, je to teda konec. Každopádně, pokud se na to video líbilo a dozvěděli jste se něco nového, mohli byste ho odnotit lajkem. Já se na vás těším zase teda u další videa. Mějte se krásně a čus. Yeah.